Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase, zhruba po měsíci, pan docent Radim Valenčík. Pane docente, já vás tady vítám a přeji krásný dobrý večer. Také dobrý večer všem a doufám, že ho nepokazím. Hlavně, co pak to, já nemám dojem nebo obavy, že by se to pokazil vy. Já mám jenom obavy, aby nám to nepokazila technika. Tak, aby nám to fungovalo. Dnešní název v pořadu jsem... Prosím? Držím palce. Já taky. Držím palce, aby se nepokazila. Já jsem dnešní název nazval Quo Vadis Česká ekonomiko. A to bude i náplní dnešního pořadu. Česká ekonomika je na tom nejhůře z celé Evropské unie. Máme největší inflaci, máme největší dluh, enormní dluh. Za poslední tři měsíce je to naprosto rekordní dluh v historii Československa, nejenom České republiky. Máme veškeré ekonomické ukazatele jsou velice špatné. Pane docente, mohl byste analyzovat důvody, proč tomu tak je? Tak velmi stručně, tím hlavním důvodem je naprostá servilita současné vlády vůči současné globální moci. Já jsem popsal, jak to funguje nedávno v článku Struktura současné globální moci. To bych poručoval posluchačům, aby se na to podívali. Dokonce se na to mohou podívat i během pořadu. Rád by mě zajímal jejich názor, kde jsem udělal takový krásný graf, jak funguje to jádro globální moci, jak funguje to jádro, to je ta slupka, která obklopuje tu globální moc, jak potom funguje to, co se nás týká bezprostředně, čili ti dosazení slouhové do těch institucionálních složek od vlády zpravodajských a mediálních a podobně. A jak fungují vlivové sítě, které na jedné straně přenášejí tu moc do lokálně a na druhé straně tam vyhledávají ty typy lidí, kteří jsou snadno manipulovatelní a kteří potom tyto vyprázdněné osoby dosazují. Jak k tomu došlo, tedy to se dá i popsat na tom obrázku, na který jsem se odvolal, snadno každý najde, když bude chtít. A víte, já vždycky říkám, když se mě lidé ptají na to, zda souhlasím s tím výrokem docenta Ševčíka na adresu předsedy vlády, tak říkám ne, já ho považuji za chybný a velmi nepřesný, protože ta současná vláda se sestává z osob, které jsou naprosto intelektuálně i morálně vyprázdněné a kteří byli vybráni tak, aby se nechali řídit pokyny, aniž by vůbec chápali důsledky toho, co dělají. Tam jsou pouze dva ministři, nebo přesně 1,5 ministra, kteří jsou schopni částečně používat svůj rozum. A pochopitelně pro každou zemi takto dosazená vláda, která je opravdu nejhorší vládou, včetně vlád protektorátních, od vzniku samostatného státu v roce 1918, tak představuje obrovské bezpečnostní riziko pro naši zemi. To samozřejmě představuje, ty rizika tady jsou několikanásobně větší, než bychom si dokázali představit, ale mě by teď zajímala vaše analýza k tomu, co všechno přispělo na rozkaz něčí globální moci, ty technikálie, které k tomu vedou. Já třeba jsem se předočetl, nejsem ekonom, tak proto se ptám, myslím, že to napsal držitel Nobelovy ceny Milton Friedman už před drahnými lety, že pokud některá vláda, jakákoliv vláda, chce získat větší peníze z výběru daní a zvedené daně, tak je to cesta do pekel, protože ti obyvatelé se budou snažit těm daním všemožně vyhýbat. Platí to, anebo je to překonaná veličina? Ne, to samozřejmě platí, tak nejvystižněji to vyjadřuje Lafferova křivka, takzvaná. Ano, vím. To je americký ekonom, který ve snaze vysvětlit jednomu úředníkovi, že zvyšováním
daní se nedosáhne pozitivního efektu, ale naopak, pokud to zdanění překročí určitou mez, tak mu to namaloval na ubrousek. My jsme dokonce v našem časopisu univerzitním teoretickém uveřejnili to, jak celá ta Rafferova křivka vznikla. Je to pozoruhodný příběh. Mimo jiné, neznal to ani kdysi minister financí Sobotka, když se ho novináři zeptali, co je to Rafferova křivka, byla to tehdy velká ostuda. Tak to samozřejmě platí. Tady jde ale ještě o něco jiného. Ta vláda především neřeší to, co by měla, to znamená zajistit pro ekonomiku takové podmínky, abychom nebyli nucenými nákupy zprostředkovaně přes třetí země surovinových zdrojů, nebo dokonce i vlastních. My nejsme dneska schopni kupovat ani vlastní energetické zdroje, například elektrický proud. Musíme to kupovat přes prostředníky za ceny mnohonásobně podstatným způsobem vyšší, jsou to desítky procent mnohdy a někdy jsou to i násobky. No a to se pochopitelně promítá do té nákladové složky a vyvolává nákladovou inflaci, za kterou centrální banka v tomto případě nenese odpovědnost a dokonce ani standardním nástrojem zvyšování úrokových sazeb není schopna takovouto inflaci utlumit. Většinou ty nákladové inflační šoky tak bývají krátkodobé, protože to souvisí například s neurodou nebo s nějakým konfliktem, který dočasně sníží i některé levnější vstupy třeba ropy a podobně. Ale tato vláda dělá politiku systematicky zvyšování cen palivoenergetických, ale i jiných vstupů tím, že je kupujeme prostředkování a říkám dokonce i ty vlastní. To je něco bezprecedentního a tato vláda, jak už říkám, tak je vládou, která představuje velké bezpečnostní riziko. Já jsem se taky dočetl od vládních představitelů, že vyjádřili zhrození, že Češi přestali utrácet, že přestali nakupovat a ten titulek na tom mainstreamových Seznam zprávách byl Češi začali škudlit nebo šetřit. Ale je to přece logické. Já se domnívám, že i když se o české ekonomice tvrdilo, že to je ekonomika zaměřená na export, tak přece jenom největší podíl, myslím, příjmu státu je vnitřní domácí trh. A jestliže se nesmírnými cenami a zvedáním, já bych řekl všeho, všech cen, utlumí ten vnitřní domácí trh, tak ta ekonomika nemůže být dostatečně zafinancovaná, protože ty peníze zkrátka scházejí, oni ti lidé nemají. Platí to stále, že největší tahoun ekonomiky je domácí trh? Tak samozřejmě my říkáme, že hrubý domácí produkt, který vyjadřuje ekonomický růst, samozřejmě neúplně dokonale, nic lepšího nemáme, tak se sestává ze spotřeby domácností, investic firem, vládních nákupů a čistých exportů, to znamená rozdílu mezi vývozy a dovozy. A udržet HDP je na určité úrovni bezprostředně souvisí s tím, kolik daní můžeme vybrat a také, jak můžeme zvyšovat peněžní zásobu třeba. Takže i vláda, i centrální banka tento ukazatel sledují, on přes všechny své nedostatky má poměrně velkou vypovídací schopnost a když potlačíme spotřebu domácnosti, tak pochopitelně tím si zaděláváme na lavinový efekt poklesu ekonomiky, protože tím, že lidé nemohou utrácet, tak ti, kteří už jsou nezaměstnaní nebo s nižšími příjmy, tak vyrábějí další nezaměstnané a může dojít ke kolapsu ekonomiky. Dobrá zpráva je, že se ukazuje, že přes všechno to snažení těch, kteří s vládou manipulují, tak česká ekonomika prokazuje až neuvěřitelnou životaschopnost, ale nedá se na to spoléhat věčně. Jo? Tady opravdu ta rizika jsou obrovská a myslím si, že v současné době není na světě země, která by měla vládu, která se snaží vlastní zemi, možná aniž by si to uvědomovala, protože oni se opravdu nechají řídit pokyny, tak se snaží vlastní zemi zničit. To je něco, co jsem si nemyslel, že mě někdy v životě potká. Vysvětlete, proč by to ale, kdo by to chtěl, aby nám zničili Českou republiku? Jaký to má tak důvod? To má
No, to má několik parametrů. Jeden z nich je globální konkurence a snaha vyřadit Evropu v době, kdy se americká ekonomická loď potápí, protože už není schopna udržet dolar jako měnu, která se vsákne do všech zemí, kdy i nekrytá emise dolaru se vsákne rovnoměrně do všech zemí. Většina ekonomického světa už se od dolaru odpojuje, a to poměrně rychle. A tím pádem je snaha přenést aspoň dočasně ty neblahé důsledky na ty slabší. Některé státy evropské dokonce si to už i uvědomují. Třeba nedávná návštěva Macrona v Číně přinesla k tomuto důkazy. Oni potom vždycky udělají zase bububu, ta globální moc, a trochu toho člověka ukázní. Ale tím se zase zviditelňuje, stává se stále zřetelnější. No a my jsme se dostali patrně na první místo v tom, jak se vláda nechá manipulovat proti zájmu vlastní země. Tak to je jeden důvod, to je ta konkurence. Druhá věc je ta otázka toho, že to by bylo na delší povídání, já se pokusím říct co nejstručněji, když tak se k tomu dostaneme. Prostě to jádro současné globální moci má naprosto perfidní ideologii, kde se domnívá, že je potřeba velká redukce nebo velký reset, prostě, že řečeno slovy poručíka Hamáčka z Černých baronů, lidi je na světě jako sraček a potřebuje nějakým způsobem jejich počet redukovat, a k tomu je potřeba ten svět poštvat proti sobě, vytvořit konfliktní zóny, izolovat se mezi sebou navzájem a podobně. Tak to je druhý motiv. Podle mě je to dáno i gerontologicky, respektive složením toho jádra globální moci, které se sestává z osob reprezentujících ty nejbohatší dynastie a osob, které evidentně přestáhly jako Brežněvovské politbíro a žijí v iluzi svého jedině možného vidění světa, výlučnosti a potřeby ten svět trošku zredukovat. Já jsem se třeba taky dočetl, a to je to fakt nejenom už teď, ale po 89. roce se v České republice zničil veškerý průmysl a všechno se to soustředilo na v podstatě automobilovou montovnu, přičemž již tehdy profesor Komárek tvrdil, že vsadit všechny karty na automobilový průmysl je velice ošidné, protože automobilový průmysl je nejvíce zbytným mezi ostatními odvětvími. Přeloženo do lidské řeči, pokud přijde bída na kozáky a lidi nemají peníze, tak se přestanou auta kupovat a vyrábí se na sklady. Dneska víme, že veškeré automobilky, včetně naší Škodovky, mají auta, které jsou vyrobené a stojí na odstavných plochách. Já jsem viděl videa anebo fotografie, to jsou letiště stará, která jsou totálně plná. Myslíte si, že v případě, že největší tahoun, to je mladoboleslavská Škodovka, která nyní přišla o trhy na východě, jak v Indii, tak v Číně, tak v Rusku, že by se opravdu mohla přestěhovat někam, hovoří se o Španělsku, hovoří se dokonce o Spojených státech, hovoří se dokonce o Moldávii, protože tam všude mají příznivější podmínky cenové na vstupech. Co by to pro nás, pane docente, znamenalo, kdyby se náš největší v podstatě exportér odstěhoval? No tak já nejdříve řeknu, že každá monokultura představuje riziko. To se ukázalo třeba v oblasti zemědělské produkce v Latinské Americe, kde země, které zajišťovaly obživu obyvatelstva na jednou důsledku monokultury, se tam vytvořil hladomor, protože nebylo ani na nejvýznamnější potraviny, což způsobilo v Latinské Americe, třeba i v Africe, i vojenské převraty a podobně. Já si myslím, a to je podle mě dobrá zpráva, že naše ekonomika je opravdu velmi odolná, dokáže tomu čelit, že dokázala by přežít i třeba odstěhování velkých automobilek, ale myslím, že k tomu nedojde, a to ještě z jednoho důvodu.
Jednak to není pravda, že to je jenom montovna, tady přece jenom dochází k určitému vývoji našich vlastních zdrojů. Kromě toho, víte, kvalifikovaná pracovní síla, vy můžete mít brigádníky, můžete mít migranty, můžete mít něco podobného, ale ten fortel, ten se předává poměrně dlouhodobě a když si někdo myslí, že někde postaví fabriku a budou tam mít auta, která budou mít tak spolehlivá, alespoň jako naše škodovky vyrobené v Mladé Boleslavi, tak se velmi mýlí a to se ví. Navíc je to otázka i tradiční značky a podobně, takže tady bych to neviděl tak horké a hlavně naše ekonomika není zdaleka tak monokulturní, jak se někdy říká. My máme spoustu firm, které patří na světě ke špičkám v oblasti nanotechnologií, v oblasti třeba počítačových her, pořád ještě v oblasti elektronkových mikroskopů a podobně. To jsou takový lokální tahouni a ty jsou schopni na sebe ještě leccos znabalit. Nechali jsme se vytlačit z oblasti lékové politiky, což je velká škoda, ale myslím si, že je u nás pořád ještě dost chytrých lidí, kteří mají možnost generovat to, co naše země potřebuje, aby obstála v té pro ní velmi, velmi nespravedlivě definovaných podmínkách. Čili já jsem tady z tohoto hlediska optimista, že předpokládám, že máme takovou 80% šanci, že tuto vládu přežijeme. Tak on už to říkal Palacký, ono se to připisuje Havlíčkovi, ale já jsem se potom dočetl, když jsem tam hledal v těch historických materiálech, že to řekl Palacký, že přežili jsme Rakousko, tak přežijeme všecko. A to je parafráze samozřejmě. Ale ono se tady jedná o to, jakým způsobem teďka necháváme stranou druhé téma, geopolitické téma, a to je hrozba globální války. Protože teď, co se děje, tak to jsou takové ty střípky, když si člověk se složí dohromady, tak se mi to vůbec nelíbí. Ale bavíme se o ekonomice. Proč ta vláda teď, když je naše ekonomika, vy říkáte, že je furt jako v dobré kondici, ale... Ne, já jsem řekl, že je nesmírně odolná, nesmírně životaschopná v dobré pozici. Samozřejmě není. Je velmi vystavená historicky nevídanému tlaku. Jo? Nikdy nebyl takový tlak na ekonomiku proti ekonomice, jako je teďka. Ano, já jsem o tom taky přesvědčený. A navíc, nikdy nebyl český národ vystaven takovému velkému finančnímu tlaku jako za této vlády, která hodlá přijmout další opatření. Například, co říkáte na to, že oni chtějí zvednout DPH na 23%, zrušit ty nejnižší sazby DPH a spotřební daně. To znamená, že by se lidem enormně v podstatě zdražila voda, stočné, nájmy a všechno toto spojené s tímhletím. Teď se uvažuje, dneska jsem to četl, že se vláda uvažuje, že zvýší ceny za svoz popelnic, to znamená, takhle už je to drahé. Pane docente, český národ je tradičně už 33 let podfinancovaný. Je vůbec schopný, jsou ti lidé vůbec schopní tyto zvýšené, nucené nároky na platby, které se dají přirovnat k mandatorním výdajům, to znamená povinným výdajům, je schopný vůbec ještě to unést, anebo dojde ke v podstatě finančnímu zhroucení mnoha rodin, to znamená, že se dostanou do platební neschopnosti a budou přicházet o bydlení. No tak některé domácnosti už v této situaci jsou. To jedním z těch cílů je dostat všechny do takové závislosti, aby jim stát mohl říkat, musíte poslouchat a jinak nedostanete ani korunu. To jsou všechny ty snahy prosadit takzvaně selektivní opatření, kde by se rádo kádrovalo i přes tu nezbytnou finanční pomoc domácnostem, čili to je cesta do totality, kterou vidíme ovšem i v jiných oblastech. To je pochopitelně strašně nebezpečné. Tady je potřeba, aby si každý uvědomil, že pokud má uloženy nějaké peníze, byť i sofistikovaně
na účtech, podílových fondech, ve stavebním či penzijním spoření, tak přišel v důsledku politiky této vlády, která svými kroky podporuje nákladovou inflaci, náklady tlačenou inflaci, tak přišel už o čtvrtinu až třetinu svých vkladů v reálné hodnotě, přišel o třetinu až čtvrtinu svých vkladů v reálné hodnotě a na investicích do sociálního pojištění, protože to, co platíme v rámci průběžného systému, to je vlastně penzijní pojištění, které má mít určitou návratnost, tak zde jsme přešli jenom o desetinu reálné hodnoty. Jo? V důsledku politiky této vlády. Jak se tomu, mohou se vůbec tomu lidi bránit? Já jsem, abych se vám přiznal, tak jsem o tom přemýšlel, co všechno dělat. A tak jsem pak jsem si přečetl nějaké povídání někde na nějakém internetu o lidech, kteří byli hrozně naštvaní tím, že jsou takhle vykořisťovaný systémem a napojení na systém, tak se od toho systému chtěli vypojit a odpojit. Takže se odstěhovali někde na samotu se zemědělskou půdou a dostávají se do situace rolníků z 19. století. To znamená, že jsou kromě oblékání sobě stační skoro ve všem. Ale i oni musí platit daně za všechno, i oni musí brát energie, i oni musí kupovat oblečení. Můžou vůbec lidi se i tímto způsobem ubránit tomu tlaku toho systému? Já si myslím, že by se lidé mohli bránit a že efektivní obraně zůstávají hodně dlužní. Já se účastním pravidelně různých diskuzí. Teď naposledy jsem byl na velmi dobré diskuzi v Brně. Byl to teoretický seminář, kam přišlo skoro 200 lidí. Bylo tam asi 6 řečníků a lidé byli schopni poslouchat i poměrně náročný výklad a cítili se obohacení. Bylo tam spoustu dotazů, bylo to strašně fajn. Ale někdy se naopak setkávám s tím, že ti lidé chtějí slyšet jednoduchá řešení. Že prostě jakmile se jich dostatečně moc naštve a sejde se jich dostatečně na Václaváku, že v tu chvíli bude všechno vyřešeno, že začne fungovat domácí samospráva a že se začnou změnit věci k lepšímu. To je strašně naivní. Já tvrdím, že v pochopení toho, co se dnes děje, proč se to děje, kdo je tím, kdo generuje ty šílenosti, jaká je proti tomu protihra, tak zůstává většina lidí z těch, kteří si uvědomují tu složitou situaci, tak zůstává velmi dlužna tomu, aby to, ten odpor spojili se snahou o vyšší míru, o podstatně vyšší míru pochopení toho, co jde, protože když to neudělají, tak budou podléhat různým vábivým hlasům, budou stavění proti sobě, nechají naskočit na různá jednoduchá řešení, které ten odpor diskvalifikují. A dokonce to nejhorší je, že budou žít v představě, že není alternativa, že nakonec si řeknou, no tak my tady bojujeme, schodíme na náměstí a tak dál a nic se nezmění, není alternativa. Kdežto kdyby se snažili chápat tu realitu, opravdu vzdělávat se, my potřebujeme takový ten prvek osvícenství do toho odporu dnes. Ten prvek založený na úctě k národní kultuře, ale také na úctě k teorii, tak pak budeme schopni vědět alternativu v jednotlivých dílčích otázkách, jako je třeba pozitivní řešení problematiky penzijního systému nebo zvýšení kvality vzdělání vysokoškolského, abych vzal dvě úplně různé oblasti a budou říkat, toto jsme schopni prosadit, tady vládu nemůžeš uhnout. Tady prostě to řešení pozitivní je a my ho známe. A k této situaci musí... Tak. Teď nám pan docent vypadl, takže se... Kolikrát Jurečka sliboval, že už... Pane docente, slyšíte mě, vypadáváte. Tak já pana docenta vypnu a zavolám mu znovu. Snad se to zlepší. Tak máme mimo signál. Ano, není online, takže tam nám to vypadlo, zkouším znova.
Tak to nevidím dobře. Teď to úplně přestalo fungovat. Teď. No, slyšíme. Už se slyšíme, vypadl jste nám. No a ty jsi mě taky vypadl. No, takže teď už se slyšíme. Bylo to vzájemné. Už se slyším. A já jsem zrovna říkal takový ty věci, které nevím, jestli zopakuji. Taky, ale tak, to potřebuji, že bych vás slyšeli. Ta část byla, že částečně jsou si sami lidé viní za tom, že nejsou schopni se účinně a ofenzivně bránit, že žijí pořád v iluzi lehkých, snadných řešení, že stačí, že se dostatečný počet lidí sejde na Václaváku nebo podobně a že vláda bude muset ustoupit. Neustoupí, ona je řízená pokyny, ona nemá vlastní názor a bude to hnát do krajnosti. My potřebujeme něco jiného. My potřebujeme, aby lidé svůj odpor spojili s touhou stále více chápat, o co jde, s touhou vzdělávat se a sebevzdělávat se s tím, aby když se řekne, že vůči tomu, co vláda dělá, existuje pozitivní alternativa, která je jasná, srozumitelná, doložitelně vede k nápravě věcí v různých ekonomických otázkách, jako jsou třeba změny penzijního systému, tak ta vláda nebude moci tak si prosazovat to, co dělá. To se ukázalo právě na problematice penzijního systému. To se ukázalo na tom, že Jurečka sliboval, že hned po Velikonocích dá ten návrh a stále to oddaluje. Teď byly publikované takové matné představy, protože tady vznikl účinný odborný tlak, dokonce jeden významný člen NERVu se k tomuto tlaku přidal, respektive inicioval projednání velmi významného materiálu. A jakmile se ta odborná sféra, kterou je teďka snaha dočistit přes kauzu Ševčík a podobně, ale ta odborná sféra přece jenom existuje, jakmile se postaví za kvalifikovaná řešení s podporou lidí, tak ta vláda nebude moc poslouchat pokyny k destrukci země, tak jak to dělá doposud. Ano, máte pravdu, protože ten odchod do důchodu v 68 letech, jak to vyhrožoval Jurečka, tak to se zatím odložilo a zatím se o tom přestalo hovořit. Ale na druhou stranu, pane docente, to je přesně ono. Já jsem se zase z historie dozvěděl, že lidé, když jim je nejhůř, a to ne v posledních, já nevím, 100-200 letech, ale to je napříč celou historií lidstva, tak se upíná k jakýmsi mesiášům. Mnohdy jsou to falešní proroci a ti lidé jim naletějí a namísto toho, aby se chovali tak, jak říkáte vy, to znamená pochopili ten problém a chovali se podle toho a chtěli vyřešit ten problém, tak oni věří tomu mesiášovi a ty mesiášové přichází s jednoduchým řešením. Já jsem se musel usmívat, já jsem rád, když jsou ty demonstrace masivní v Praze a jinde ve městech, protože to je ukazatel vládě, že lidé nejsou spokojení. Nicméně stejně jako vytvrdím, že to s tou vládou vůbec nehne. A přesto si lidé myslí, že když přijde dostatečný počet lidí na Václavák a na ty shromáždění, hovoří třeba o milionu, takže ta vláda by padla. To jsou právě ty mesiářské sliby. Nepadne. Tady je potřeba opravdu v těch důležitých momentech se zachovat správně. A v posledních trojech volbách jsme viděli, že jsou lidé neinformovaní a volili vyloženě špatně. Co vy na to? No tak tam proběhla taková manipulace, do které se zapojil bohužel ústavní soud, a která byla připravena předem a byl to právě projev toho, jak funguje ta globální moc a působí přes ty vlivové sítě a jak je pročervavělý ten institucionální systém. Kromě toho v těch minulých volbách se hrála ještě jedna věc roli. Já to uvedu v určitém kontextu. Byla nesmírně zajímavá diskuze s Andrejem Babišem veřejná, asi tak před půl rokem někdy na podzim. A on celkem otevřeně odpovídal na různé otázky a sám tvrdil, že prohrál volby kvůli covidu. Já jsem mu řekl, že ne, že ty volby prohrál kvůli tomu, že skočil na velkou vrbětickou lež. A on odpovídal celkem upřímně a řekl,
No, mě by nikdy nenapadlo, že by šéf zpravodajské služby lhal. Jo, to tak odpověděl. Je to nahráno dokonce někde na YouTube, ta beseda s ním, myslím, že byla celá zajímavá, že tam spousta dotazů bylo výborných z pléna a i ty odpovědi nebyly nezajímavé. Takže to k tomuto. Pokud se chceme aktivně bránit, tak si musíme vzít poučení i třeba z Francie. Tam ty demonstrace, tam to byly ty miliony. Já vím, že Francie má o něco větší počet obyvatelstva, ale i tak to bylo něco, o čem si můžeme u nás nechat jen zdát. Ale protože neměli pozitivní program, jo, protože nestačí jenom vyvolávat demisi a podobně. To je strašně málo. My musíme říct, že máme promyšlený, konzistentní program, který říká, že jsme schopni to dělat lépe než vláda a že máme i osobnosti, které jsou schopny ten program personifikovat. A to, proč by lidé se měli opravdu vzdělávat za pochodu, měli by se snažit chápat dějiny, dohnat to, co třeba zanedbali, tak to je nutné i právě proto, aby byli schopni posoudit, kdo je tím falešným prorokem a kdo není, a kdo je zejména odborně kompetentní. Všimněte si, že na začátku těch demonstrací byla ta nejúspěšnější, kde byli odborníci přes řadu oblasti. A najednou už nejsou potřební, najednou už zase byli odstaveni od těch velkých demonstrací a už zase se prosazují partikulární zájmy různých politiků a podobně. My potřebujeme na každé místo rezortní nejméně 3 osobnosti, které jsou schopny se v rámci toho svého rezortu domluvit. A my těch osobností máme tolik. My jsme schopni pokrýt trojnásobkem osobností, které jsou schopny kvalifikovaně pracovat. Někteří tomu dávají prostor seznamování se mezi sebou a na veřejné prezentaci takovýchto osobností. A pak jsou ti k tomu, kteří tomu z nějakých důvodů brání, ačkoliv se vydávají za ty, kteří představují ten jeden pravý odpor vůči současné vládě. Ale to jim může projít jenom potud, pokud lidé jsou ochotní poslouchat jednoduchá řešení a věřit jim. Čili je opravdu hodně záleží na lidech samotných a je to v jejich zájmu, protože, jak říkám, už byli teďka okradeni o čtvrtinu až třetinu svých úspor, ať je měli v jakýchkoliv podobách, a o 1/10 svých penzí, i ti, kteří ještě ty penze nemají. Že jo? A to bude pokračovat. Může se stát, že než to zastavíme, tuhle tu hrůzu, tak přijdeme až o 2/3 úspor a o polovinu penzí. I to se může stát. Já jsem se taky někdy doslechl, že vy vydáváte dohromady, nebo jste snad členem nějaké nové skupiny těch odborníků, kteří se budou zabývat jednotlivými rezorty a nabízet řešení, nebo to je už něco, co existuje delší dobu? Ne, je to tak. Existuje sdružení, občanské sdružení, které se jmenuje Kudy z krize. To je, tam jsou lidé třeba Petr Hampel, Jarda Schulz, Pepik Skála, poměrně kvalifikovaní lidé, kteří mají své stránky, každý si je může snadno najít, to je Kudy z krize. A to je to okamžitě, jo, když dá člověk do vyhledavače Kudy z krize, tak na to přijde. A jsou to dobře strukturované stránky, interaktivní a podobně. V rámci tohoto já jsem zhruba před rokem a necelým rokem a půl se rozhodl, že začnu realizovat program, který jsem nazval Pěstování vize, konkrétně perspektivní, realistické a přitažlivé vize. Proč perspektivní? Protože ta vize nemá určený časový horizont, kam až dohlédne, ale musí analyzovat nebo víc pochopení současných problémů, jejich příčin a vidět až za horizont do řešení těch problémů. Jo? Čili jak přesně pochopíme příčiny současných problémů a příčin těchto problémů, tak i uvidíme, čím je dán horizont té vize. Proč realistické? No, protože vize nemůže viset ve vzduchu. Tu musí někdo prosadit. Čili součástí té vize musí být otázka, koho osloví. Například i otázka spojenců. Jestli si někdo myslí, že změny k lepšímu mohou proběhnout jen pod tlakem zdola,
tak se hluboce mýlí, protože každá výrazná změna, změna, která má parametry, dejme tomu nějaké revoluční, tak vždycky vyžaduje spojenectví z dola se spojenectvím z hora. Otázka, kdo se prosadí jako hegemon. A to je strašně důležité. A bez toho, aby bylo jasné, jak problémy řešit, tak se nemůže vytvořit spojenectví zhora. Prostě ta moc nepřijde o ty své slouhy a poskoky, protože ti nevidí perspektivu v tom, že se schází lidé, kteří neznají cestu k řešení problému. A proč přitažlivá? To souvisí s tím, co jsem říkal. Kdokoliv chce odpor vůči současné moci realizovat bez toho, aby se za pochodu sebe vzdělával, tak se stane spíše přítěží a něčím, co může být zneužito proti tomu hnutí. Člověka musí bavit to lidský to, že prostřednictvím té své aktivní účasti stále více chápe, o co jde a že chápe ten étos toho odporu vůči moci, která hrozí opravdu obrovskými riziky pro náš život, včetně toho života. Takže to jsou ty parametry této vize. My každý den se snažíme uveřejnit nějaký nový drobný kruček dopředu, aby všichni věděli, že se na tom intenzivně pracuje. Každých dva týdny se setkáváme online a přitom je to otevřené, každý se může připojit a každých 30 dní vydáváme takový report toho, co se nejdůležitějšího stalo a v čem jsme postoupili dál. To všechno každý najde na mém blogu, zase nemusí to hledat složitě. Stačí, když si zapamatuje moje jméno, dá si ho do Google, tam se jednak o mě dozví všechny pikantnosti a jednak tam najde připojení na ten blog, kde třeba najde ten materiál o struktuře současné globální moci. Pane docente, my jsme se tady shodli na tom, že ani sebevětší demonstrace neschodí tuhletu vládu slouhů a figurek a marionet, které jsou řízeny od někuď z americké ambasády a z Berlína a z Brusele, ale viděli jsme na několika případech, že pokud se ten lidový odpor potom změní v odpor při volbách, takže se to může změnit. Naposledy jsme to viděli ve dvou případech, Holandsko nebo správně Nizozemí, kde chtěli zlikvidovat farmáře brutálním způsobem. Farmáři totálně zablokovali zemi, pak ale měli štěstí, že tam byly volby. Oni založili stranu s přesným politickým programem, nejenom co se týče zemědělství, ale celkovým. Právě to jste mě k tomu navedl, když jste říkal, že oni se spojili se všemi odborníky, kteří jim ten program udělali, a oni vyhráli volby. A ve Finsku to bylo totéž. Tam se lidi bouřili proti socialistické vládě a byla tam velmi mladá, velmi pohledná a velmi neschopná nebo všeho schopná premiérka. No a podívejme se na to, oni ji poslali k Britičkům, ale zase ve volbách. Zkrátka oni přetavili lidový odpor ve výsledky ve volbách. U nás jsme tady. To je typické pro nás, pro Čechy. Před volbama v roce 2021 se demonstrace konaly hrozně malinké, v podstatě žádné. Volby dopadly katastrofálně. V roce 2022 byly senátní volby, komunální volby, bylo totéž. V roce 2023 byly prezidentské volby, totéž. A potom, v průběhu těch prezidentských voleb, popravdě, teprve se začaly dělat velké demonstrace. Pane docente, proč se přišlo s křížkem po funuse a ne před volbami? To je složitá otázka. Já si také kladu, proč zrovna naše země se stala tou, která je dneska i v rámci zemí Evropské unie a dokonce i v rámci těch zemí nových v Evropské unii je nejreakčnější, proč se u nás nepodařilo to, co třeba v Bulharsku, to je tak potřeba změnit, proč národ, který má obrovské kulturní tradice, má nejvíce zdevastované vysoké školství, které je teďka dočišťováno od osob, které jsou schopny spojovat vzdělání se společenskou angažovaností. Já si na to
kladu, si opravdu kladu otázku, možná právě proto. Právě proto, že ta naše země vždycky projevovala určitý étos založený na vztahu pozitivním ke kultuře a vzdělání, jako té hlavní opoře těch sil, které chtějí dosáhnout změny, tak na nás možná byla soustředěna větší pozornost a možná jsme podcenili ta rizika, která jsou. A teď za takovéto příliš za tu lehkomyslnost platíme tím, že jsme se dostali pod takový vnější vliv, že se z toho budeme velmi obtížně dostávat. Velmi obtížně, přesně tak. Další věc. Mě psali naši posluchači a třeba psala jedna paní z ciziny, že ona se živí tím, že jezdí po Evropě dojednávat nějaké kontrakty. Nikde v Evropě, pane docente, nikde v Evropě není ta země, žádná evropská země, olepená ukrajinskými vlajkami jako u nás. My jsme opravdu, mi to připadá, že jsme dobití Ukrajinou. Protože jestliže vysílá... Prosím? Už po druhé. Ano, už po druhé. Nejen vykonavatele, i rozhodovatele byli povětšinou Ukrajinci. A Ukrajinci, přesně tak, ano, ano. Takže proč my jsme... Ale když si čtete diskuze, tak já vím, že tam ale jsou my placení. Jsme dávali přece dva praporky za okna také, přesně v posledních událostech. Čili tady se historie opakuje dvakrát, poprvé jako tragédie a podruhé jako fraška. Je to neskutečné. Změnila barva praporku, ale nezměnila se podstata problému. A nezměnila se retorika. Nezměnil se typ slouhu. Přesně tak. Čím to je, že tolik českých lidí si nedokáže uvědomit, že to v podstatě ponižuje sama sebe, protože oni nejsou hrdí, že jsou Češi, oni tady nežijí, oni se necítí být Čechy. Tak spousta z nich ne, spousta z nich se cítí dobře v pozici slovo cizí moci, od které si myslí, že bude věčná a všemocná. No jo, jenomže to dopadne přesně tak, jako to v historii dopadlo už mockrát, pane docente. No ano, to vždycky podívejme se, lidé je o tom i natočena spousta filmů a donedávna jsou vzpomínky Saigon, Kábul. Ano. Nechali je v tom vykoupat vždycky ty slouhy, protože to bylo levnější, pak si dosadili nový. Vrátíme se k té ekonomice. Jak se díváte, pane doktore, na to, že tato vláda už to prohlásila, myslím, že to prohlásila ta paní Richterová nebo někdo z Pirátů, bude usilovat o to, aby ještě do konce tohoto mandátu volebního Česká republika přijala euro. Pokud jsem četl o tom odborné diskuze a pokud jsem jim porozuměl, tak my pořád ještě nesplňujeme spoustu maastrichtských kritérií na to, abychom přijali euro. Myslíte si, že by šlo, aby tato loutková vláda přijala to euro i přesto, že ty maastrichtské podmínky nesplňujeme? Ta maastrichtská kritéria nikdo nebere vážně dneska. To by nebyla bariéra. Když se rozhodne, tak budeme přijatí. Otázka, jestli je to ekonomicky efektivní nebo ne, ale podívejte, na všechno je vždycky potřeba určitá doba. Přestože se nás chtěli pokusit po zvolení Petra Pavla zaskočit, já jsem říkal, teď se uvidí a prognozoval jsem, že vyhraje ten druhý scénář, zda oni budou a to jsem říkal před zvolením Petra Pavla, zda budou pokračovat v politice vařené žáby, to znamená jako pomalu, a nebo zda půjdou tou cestou do nich, dokud jsou blbí, jako my teda. Zvolili tu druhou cestu. A přeze všechno se jim to nedaří, zadrhlo se jim to v oblasti penzí, zadrhlo se jim to v oblasti dočišťovací akce, teď se ukázaly některé věci, vy to asi víte, tak jednak považuji za naprosto nehorázné, a k tomu slovu se hlásím, nehorázné, aby banka, která je filiálkou banky cizího státu,
tak aby si diktovala personální politiku formou vlastně vydírání akademické obce. No, to jistě, je celé něco. Navíc, která má sídlo v zemi, které při posledním takto brutálním zásahu proti univerzitní půdě zavření vysokých škol, tak byla po Anschlussu součástí Reichu. To byli ti to byli ti, my jsme byli jenom halmenči, kteří neměli ani právo vysokoškolského vzdělání, že jo, kteří byli určeni k likvidaci. Tak tato banka, respektive jejich šéf, to centrum se dneska snaží vytvořit představu, že o tom nevědělo, tak podmiňovalo sponzorování, pokračování ve sponzorování tím, že rektor zlikviduje Ševčíka. Jo, jako já si nedovedu představit brutálnější zásah. Teda dovedu si představit fyzický zásah. Ten byl brutální před tím Národním muzeem, je to doloženo řadou nezávislých kamer, a to i kamerami policejními, že prostě těžko oděnci vyběhli do oblasti, kde vůbec nebyli lidé, kteří se snažili dostat dovnitř a brutálně je sloukli. Že jo? A to nikomu nevadí dneska. Takže takové věci se dějou. No a bombonek, nebo jak bych tomu řekl, třešničko na dortu tomu, k tomu dala to odhalení toho, že ti, kteří mluví o manažerském selhání docenta Ševčíka, konkrétně rektor, takže tento rektor byl šéfem dozorčí rady K-Investu v době, kdy K-Invest okradl Prahu o 100 milionů. Ano, jedno, ano, její ano. A to, no, to nevadí. To je přece něco neuvěřitelného. A tady je vidět, jak jsou média účelově, teď byla nějaká diskuze a tam někdo měl tu drzost z toho mediálního mainstreamu říct, že se snaží o vyvážený a tak dále. Tak na Ševčíka štvanice, a tady tohle je naprosto normální asi. Jo, to je asi normálně je to v tom, že to je symptom domy, že třeba ta kauza Ševčík dokumentuje, jak se propojou ty struktury vznikly z pozičního investování, čili přeměny prachy peněz v nástroj moci, v klacek mocenský, jak se propojí se strukturami založenými na vydírání těch, kteří v něčem porušili obecně přijaty zvyklosti. Přece nemůže šéf dozorčí rady beztrestně dopustit, aby se rozkradly miliony. Jo? Navíc z veřejných prostředků. A navíc, aby se poté... Ta kauza dokumentuje. Uvidíme, jak bude pokračovat, protože toho 24. dubna bude hlasovat o tom Senát univerzity. Podle toho, co já vím z hlediska právního výkladu, on má možnost zrušit fakultu, ale nemá možnost odvolat děkana jiné fakulty. Tam se ty právní výklady různí, ale to je jedno. Samozřejmě, jestliže vyjádřil Senát fakulty podporu, tak proč by měl Senát univerzity za těchto podmínek, kdy ten rektor má obrovské máslo na hlavě, kdy se ví to pozadí globální, že ředitel je dokonce členem představenstva Aspenu České spořitelny. Tak za těchto podmínek tohle rozhodovat, to už je na mě už trošku moc. Jo? Ale tady je potřeba také, aby to věděli ti, kteří si myslí, že ten boj proti té globální moci, respektive tomu jejímu průmětu do našich podmínek je nějak jednoduchý. No není jednoduchý, bude velmi náročný. A znovu říkám, když se nevyzbrojíme chutí poznávat, učit se z toho reálného života na základě toho, že budeme tu realitu poznávat s oporou v těch kulturních a teoretických zdrojích, které máme k dispozici, tak nevyhrajeme. Nebo budeme tak dlouho prohrávat, dokud se těchto osvědčených nástrojů nezmocníme. My nejsme dneska ani na úrovni dělnických spolků ke konci 19. století. To je více než před 100 lety tedy, které věděli, že spotřebují tu oporu v poznání. Jinak si s nimi vytřou, teda pardon, no, jinak nebudou úspěšní. No vytřou zadek, no. Ano. To jsem neřekl, jo, já nemůžu, já jsem z akademické půdy. Ale my, mnozí z těch, kteří chtějí demonstrovat, já chápu jejich rozhořčení, ale oni neberou si tuhle zkušenost, odmítají ji. A v tom já vidím největší nevyužité rezervy a v tom vidím to, ten podíl těch, kteří dneska si stěžují, jejich podíl na tom, že ta situace přetrvává a může přetrvávat ještě nějakou dobu.
A další otázka je, že musíme se naučit dvě věci, že jo? Jednak spojovat prostředky parlamentní a neparlamentní demokracie. Máme ústavně zakotvená práva pro využívání neparlamentní demokracie, to není nic protidemokratického, naopak, to je vždycky zpětná vazba. A za druhé, musíme umět hledat spojence. Ale jak chceme hledat spojence, když nebude na naší straně oproti té ideové a morální prázdnotě, naopak plná intelektuální převaha v podobě perspektivní, realistické a přitažlivé vize a ten étos, který je s tím spojen. Teď jste řekl velikou pravdu, pane docente, teď není se co divit. Ale vysvětlete mi jednu věc. Já tvrdím už hrozně dlouho tady v rádiu, že lidi, tak politika se dotýká, bytostně dotýká každého člověka, každého z nás. Od toho, kdo se včera narodí nebo zítra narodí, až po toho, kdo zítra zemře. Týká se to naprosto všech. A teď si vemte, že tady máme takových 30-40% lidí, kteří se vůbec nechtějí sebe vzdělávat tak, aby věděli, aby poznali ty skutečnosti a aby konečně prozřeli a vzali svůj vlastní osud do svých vlastních rukou, to znamená volit odpovědně a nevěřit různým mesiášům. Proč to tady je takhle podle vás takhle rozvrstvené, že tak ohromné procento lidí strká hlavu do písku jako pštrosy a nechce o ničem slyšet a ani nechodí k volbám potom? No, ne, tady jsou dvě věci. Jednak je, že spousta z těch, kteří jsou ochotní vyvíjet, dokonce i velmi pro ně z hlediska osobního náročnou a možná i riskantní aktivitu, tak na druhé straně také nechtějí pracovat na sobě. Jo? Přitom to pracovat na sobě by mělo být nutnou podmínkou toho, aby vstoupil člověk do těch náročných společenských aktivit. Proč? Nevím. Možná jsme spohodlněli. Já nedokážu jako úplně, a nebo ten proces dozrávání společenského vědomí a sebevědomí, možná, že je skutečně tak náročný. Možná, že v podmínkách, kdy se prostřednictvím mainstreamu manipuluje s lidmi, tak je to opravdu obtížné. A kdy samozřejmě ta moc má schopnost dosazovat provokatéry a brzdiče, nebo jak je nazvat, do nejrůznějších kritických míst i těch složek odporu, že jo? To tak je, tam se vždycky dosazovali provokatéři. Ano, vždycky to už bylo za starověku, že se tam do těch opozičních skupin nasazovali provokatéři a zvědové. Tady jsem se někde dočetl, ne dočetl, to mi říkal jeden z člověk, který se touto tematikou a problematikou zabýval profesně, už je dneska v důchodu, ale zabývá se s tím jako dál. Takže v každém společenství, které se utvoří, je minimálně 10% nasazených lidí, kteří je buď monitorují a podávají informace, anebo se je dokonce pokouší otočit nebo rozdělit nebo rozbít. Klasický, pane docente, příklad je Holešovská výzva. Tam bylo infiltrováno takové množství těch nasazenců, že tu Holešovskou výzvu, která se před těmi lety, já nevím, byl z toho v roce 2008, 7, 6, já nevím, tak se jevila jako velice nadějná, tak se potom totálně roztříštila. Takže jak se vypořádat s tou infiltrací? No já na to mám jediný recept, proto jsem začal s kolegy pěstovat to, co nazývám tou perspektivní, realistickou a přitažlivou vizí, protože tam se pozná, kdo přemýšlí a kdo ne. Ten, kdo se nepodílí na tom aktivně, kdo se do toho nesnaží vnést něco nového, kdo se nesnaží přispět k tomu, aby jsme si vzájemně více rozuměli, aby se to přenášelo do širšího okruhu lidí, no tak ten velmi rychle se ukazuje jako ten, kdo možná sleduje jiné cíle. To je poměrně důležité, protože jedině dynamická aktivita odliší ty, kteří jsou
těmi blízko těm skutečným prorokům od těch, kteří pracují pro ty falešné proroky. Já uvedu jeden konkrétní příklad z dějin, který jsem se učil, jsme se učili dějiny mezinárodního dělnického hnutí. Bolševici měli ve třetí dumě, pokud se nepletu, jenom 3 poslance a přitom tam byli schopni vykonávat nesmírně aktivní práci a přitom 25% z nich, tedy konkrétně jeden, byl agentem ochránky cárské. Ale on byl tak pověřován úkoly a tak byla od něho vyžadována aktivita, že nakonec, když se bilancovalo jeho působení, dostal spoustu bolševiků na šibenici, ale současně svoji agitací získali mnohonásobně víc těch nových. A on sám do dneška není jasný, kde byl úplně názorově, jo? Do jaké hry, do jaké míry hrál tu roli před ochránkou a do jaké míry byl nucen dělat to tak, aby mohl pokračovat ve své činnosti. Ale tak my nejsme v těchto extrémech, my nejsme v období carského Ruska, my nejsme velkou zemí, jako to Rusko bylo, my nejsme v tak zaostalých poměrech, donedávna jsme patřili a ve spoustě věcí patříme stále ke špičkám ve světě. Uvedu potom jeden konkrétní příklad. Tak myslím si, že my to zvládneme prostě právě požadavkem aktivního zapojení do té intelektuální, kulturní, zkrátka ve smyslu Karla Havlíčka Borovského osvěty, protože tu dneska potřebujeme nejvíce a tam se pozná, kdo je kdo. Víte, on to měl za toho Karla Havlíčka Borovského, bylo národní obrození a to mělo jeden velmi důležitý aspekt, který tady chybí. A ten aspekt zněl sdružování lidí stejných zájmů. Dneska lidi se atomizovala společnost a neradi se sdružují, a to nemluvím jenom o politice, ale oni se neradi sdružují ve všech oborech lidské činnosti a zájmech té činnosti. Takže o toto je dneska těžší, že ty lidé se dneska naučili žít si tady ve svém vlastním uzavřeném světě a nechtějí se družit. Ale tak zase to není. Pořád máme třeba vysokou kvalitu hospodského života. Jo? V obcích, ale i v Praze. Já znám několik zařízení poměrně slušné úrovně, ale ne pro elitu, ale pro řadový lidi. Kam když člověk přijde, tak tam najde zajímavý lidi, může si s nima popovídat. Kolují tam diskuze velmi kvalitní, takže nemyslím, to kulturní zázemí tady existuje. Kdyby někdo neznal takový hospody, tak mu můžu dát několik doporučení. Dobře. Pane docente, máme 20. hodinu, my si dáme 4 hodinky přestávku, pustím nějaký pěkný písničky a třeba se vám budou nebo nebudou líbit, vybral jsem trochu z jiného ranku. A ve 4:45 se budu těšit opět s vámi naslyšenou a na naše posluchače, protože jsem se teďka koukal do telefonu, už je tady spousta dotazů s SMS-kami, takže po přestávce budete na pana docenta, vážení přátelé, mít i možnost zavolat přímo do vysílání na telefon 731 720 756 známého to čísla Studia Beta. Takže pane docente, díky za první hodinku povídání a budu se těšit na další po přestávce, ano? Ano. Máme po přestávce a já volám pana docenta Radima Valenčíka. Slyšíme se? Vždy ve střehu. Ještě jednou dobrý večer, pane docente. Dobrý večer všem, co vydrželi nebo co nově přišli. Tak a protože tady máme opravdu hodně otázek, tak se hned do toho dáme. Já to vemu po pořadě, jak to chodilo. Tak. Tady. Tak. Dobrý večer do studia. Měl bych otázku na pana Valenčíka. Je rozumné v současné době investovat finanční prostředky do státních dluhopisů? Děkuji za odpověď, Oldřich Bureš. No tak je to jistota, ale musíme počítat s určitou ztrátou, protože inflace bude rychlejší než výnos ze státních dluhopisů. Státní dluhopisy stejně si těžko koupíte, protože momentálně žádné nejsou vypsány a přístup k ním je vlastně přes podílové fondy, kde dostanete místo, dejme tomu,
klíšky, k čemu bych přirovnal ty státní dluhopisy, tak dostanete salám, kde jednou z příměsí jsou i ty klíšky, jo, semleté a doplněné dalšími různými surovinami. Takže je takový závěr. Pokud budete investovat do dluhopisů, do českých státních dluhopisů přes nějaký podílový konzervativní fond, tak musíte počítat se ztrátou, dejme tomu, v reálné hodnotě 1/10 ročně. Protože banky investují do dluhopisů z jiných důvodů, je to jeden z důvodů, kterým poměrně sofistikovaným mechanismem přes repo operace je jedním z cest tunelování naší ekonomiky, a to ve velkém. Pokud máte možnost nakoupit dluhopisy jiných zemí, tak bych se orientoval třeba na čínské dluhopisy. Ale asi k tomu nebudete mít přístup. Právě. Další dotaz. Zdravím vás i posluchače Svobodného rádia. Dle mého názoru skupina idiotů nás vede na ukrajinská jatka, píše Václav. No, já si myslím, že zaprvé já jsem ohražuju proti tomu pojmu idiotů. To není prostě přesný název. To jsou, znovu opakuji, jsou to vyprázdněné, až na 1,5 výjimky, jsou to vyprázdněné osoby dosazené globální moci a řízené pokyny, jo? Které nemají vlastní názor ani nechápou důsledky svých činů, což nevím, do jaké míry může být polehčující okolnost. Takže pokud se týká toho, že jsou i pod vlivem sil, které v tom jádru globální moci jsou také zastoupeny, které se nedokážou smířit se svojí fyzickou smrti a chtěli by, tak jako se kdysi pohřbívali faranové a nebo na býčí skále, aby tam šli s celou tou družinou, tak chtějí jít do hrobu spolu s celým světem. Tak ano, takový patrně jsou, a ta vláda tím, že slepě poslouchá pokyny, i těmto slouží. Máme tady první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Jana z Nejtku. Zdravím vás, pane Kapole, zdravím pana docenta a zdravím všechny posluchače, a chci říct, co jsem včera jako se dočetla na kurzi CZ. Tam byla zmínka o ČEZu, a když jsem sjela potom na tabulku, protože zahraniční banky vehementně doporučují prodat ČEZ, ano. A ty vnitřní banky, co máme tady my, tak naopak doporučují jako nakupovat. A chci říct, jako samozřejmě, že jsem to vyhodnotila jako zahraniční manipulaci ke snížení ceny ČEZu, aby ho potom za babku skoupili. Asi takhle jsem to vyhodnotila já. Takže to je všechno, co jsem chtěla říct a co k tomu řekne pan docent. Děkuju. Díky, poslouchejte v rádiu odpověď. Zdravím do Nejtku. Vy už jste tady několikrát se mě ptala. Já vždycky rád odpovídám, protože v Nejtku jsem byl. Ještě tam máte určitě kousek od vás trochu sněhu, nějaké zbytky, že jo? A pokud se týká toho dotazu, ten je poměrně přesný. Tady bude snaha dotlačit Česko do složité situace, jako bylo Řecko, a připravit nás o vše, co ještě nám umožňuje určitou samostatnost v rozhodování. To je jedno z těch dalších nebezpečí. Tak já si myslím, že sice za současné vlády ten ČEZ nedělá úplně politiku, kterou by mohl, ale přece jenom pakliže máme obnovit funkce naší státnosti, tak budeme potřebovat mít strategické podniky pod určitou kontrolou. Jinak v této souvislosti bych ještě reagoval na jednu věc, která tady padla předtím. Jít 22% na vodu a nazvat to tržním řešením, jak to řekl pan ministr financí Stanjura, rozumíte, on to nazval tržním řešením, tak on neví, že vodovody jsou lokální monopoly, a to dokonce síťové monopoly, kde neexistuje substitut, no možná někde v podobě kopání studní, ano, to určitá možnost substitutu tam je, ale každopádně ta monopolní síla v regionech těch vodovodů je taková, že vodovody promítnou těch 22% plně do cen. Odnese to spotřebitel, a to by měl pan Stanjura jako ministr financí vědět. To jsou základní poučky, které u nás na škole prostě vyžadujeme, aby studenti znali. Tak já si myslím, že on to ví taky, ale on je takový bezbřehej,
namyšlenec, že tomu zkrátka věří. Ne, to, já dokonce já řeknu, jak to bude pokračovat. Kdyby zavedli 22% na vodné a stočné, ano, tak v tu chvíli ty lokální monopoly tu cenu promítnou téměř 100% do finálních cen. V tu chvíli se dojde k snížení vody, protože spousta domácností se nebude moct dovolit pomalu ani umývat. A v tu chvíli ale ty monopoly řeknou, že se jim snížily výnosy z rozsahu a že nejsou schopni to ufinancovat a zvednou tu cenu nadále. Mm-hmm. Jo? Takhle to proběhne, jsou ochoten se vsadit. Ano, to je, ale ono to tak probíhalo už celá léta zpátky, protože ty monopoly, tady máme teda hlavně Veolii, tak ty samozřejmě si ty zisky chtějí zachovat a vždycky to odnese konečný spotřebitel. Ale pane docente, já jsem se taky, mám takový dojem, že oni vědí podle svých analýz, analytiků, že Česká republika, je to sice velmi, velmi neuvěřitelné, ale patří k největším šetřílkům Česká republika v Evropě, že čeští lidi mají hodně našetřeno a oni těmito opatřeními chtějí zničit a zlikvidovat ty našetřené peníze a dostat je do oběhu. To by ještě nebylo tak strašný, jo? Ale oni, tady ta hra je o něčem jiném. Tady je snaha rozvrátit důvěru v cokoliv, v penzijní systém. To je závěr toho skvělého článku toho Daniela Prokopa, který je mimo jiné členem NERVu a který nastínil nebo dokonce přesně definoval alternativu vůči Jurečkovu návrhu. Vyšlo to v Salonu v Právu. Zase všechno najde zájemce na mém blogu, kde jsou ty nejdůležitější části uveřejněny toho Daniela Prokopa. Já si myslím, že by to každý měl znát a potom i s mými poznámkami. Ale ta vláda tady dělá politiku patrně z její strany nevědomé, znovu říkám, ti lidé nevědí, co dělají, destrukce za samotných základů naší země, ekonomických i neekonomických, to znamená těch morálně sociálních aspektů, sociální soudržnosti, ale také všeho, co umožňuje určitou nezávislost naší země. No tak záleží jenom na nás, kam to připustíme a to, zda jsme schopni vyvinout účinný odpor nebo ne, záleží na tom, zda chceme chápat tu realitu a trochu se s tím popasovat, trochu se pracovat na sobě, trochu se dřít. Já tady uvedu jeden příklad. Někteří si myslí, že už jsou starý, abych začali něco přemýšlet a něco si přečíst, studovat a tak dál. Já považuji za obrovský nešvár, že lidé dávají, že lidé starší kritizují své potomky nebo prapotomky, teda vnoučata, za to, že jsou furt u počítače a u mobilu, ale sami místo toho, aby poctivě četli a přemýšleli, tak se často nechají manipulovat velmi nekvalitními videí. Jo? Že tady ta audio-video kultura, to je, to jsou postižení někdy mnohem více lidé 60+, než lidé v předpubertálním věku. To je velký nebezpečí. Většina těchto videí, co chodí, tak vymývají mozek a odnaučují samostatnému myšlení. To je také jedna z věcí, kterými se budeme muset popasovat. Tak. Prostě sednout na prdel, číst něco, co je kvalitní, přemýšlet a pak teprve z těchto pozic projevovat určitý odpor vůči tomu, těm šílenostem, co se dějí. To je účinné. Ale ne nechat se manipulovat videí a dostávat se do extáze nasranosti. To prostě nikam nevede. Jdeme na další dotaz. Přeji dobrý večer do studia i posluchačům Svobodného rádia. Otázka zní, co říkáte na hypotézu, že tato vláda se mstí národu za to, že nemohla vládnout od 90. v kuse 33 let. Teď v podstatě dohání svůj duch západu a chtějí to stihnout, než budou ve volbách vyměněni. Součástí této krevní msty společně ve stanu proti všem je i skutečnost, že s mocí přišli ODS a další pravičáci o lukrativní mocenské posty. Děkuji za vyjádření, Mirek Vaněk z Plzně. Ne, to je scestná konstrukce. Neodpovídá realitě. Teď dneska jedním z hlavních představitelů
vzdoru a odporu vůči této moci je Václav Klaus. Ať si to připustíme nebo ne. A je kvalifikovaným odpůrcem toho, co se děje. Já jsem nikdy si nemyslel, že tady v téhle pozici skončí. Ono se to v něm začalo lámat někdy kolem toho sarajevského atentátu, ale kdo jeho sleduje, jeho poměrně kontinuální vývoj, přes určité excesy, dejme tomu ta nešťastná amnestie, která do jaké míry byla vynucena, nebo ne, já nejsem schopen posoudit, ale on dneska reprezentuje jednu z podstatných složek vzdoru a lidé kolem něj, někteří, nechci jmenovat, no tak určitě třeba Jirka Weigl, tak jsou známi nesmírně kvalifikovanými rozbory současné reality. Ano, proto taky Václav Klaus je v současné době tou pětikoalicí šíleně nenáviděn na médii, které jim ano, slouží. Ano, samozřejmě. Není ODS jako ODS, ta současná ODS nemá s tou Klausovou ODS nic společného. Přesně tak. Když někdo zůstal, tak zůstal Honza Zahradil, který tady dneska už byl citován jako pozitivní figura, nebo ne, tady na jiné akci jsem byl, tam byl zmíněn, který má rozumný názor na vztahy s Čínou třeba, ale otázka, jakou má perspektivu v této ODS, tak to si nejsem jist, jo? Ale to je jediná osoba, která se udržela v nějaké politice. Možná, že tam je ještě jeden poměrně inteligentní člověk, zase já to nehodnotím momentálně z hlediska ani politických, ani morálních aspektů. Já když jsem říkal, že uvedu příklad, jak by Česká republika mohla velmi rychle vstoupit mezi velmi vyspělé země a etablovat se, a je to možná výzva pro příští vládu, která doufám může přijít velmi brzy, tak je to, že my jsme schopni během 2-3 let zahájit výrobu a postupně i sériovou výrobu malých modulárních reaktorů, to znamená jaderných zařízení, která mají, jsou z různých součástí snadno vyměnitelných, která jsou velmi levná ve srovnání s velkými jadernými zařízeními, jsou naprosto bezpečná, protože i kdyby tam došlo k nekontrolovatelným procesům, tak se to prostě rozteče bez jakýchkoliv následků na vnější okolí, vzdálenější než dejme tomu 50 metrů, která jsou v sériově vyrobitelná a která jsou schopny zásobovat teplem a elektřinou lokality do 20 tisíc lidí. To by byl úder Putinovi, že jo, tady touhle cestou. A třeba tady, a my jsme schopni opravdu, v Plzni máme kapacity i lidi, na technice máme odborníky, i jinde rozptýlené, v Řeži máme všechno potřebné k tomu, aby se to prosadilo. A těmto reaktorům s předpokládanou recyklací paliva, což by bylo současně řešením problému ukládání paliva z velkých jaderných elektráren, tak to palivo by existovalo celosvětově, protože bychom byli schopni tyto reaktory vyvážet na dobu několika tisíc let. Jo? Takže tady není. Toto by bylo řešení Green Dealu, kdyby se to myslelo vážně. Toto by byla definitivní likvidace uhlíkaté stopy naší civilizace. Ale to ti, kteří tady za životní prostředí demonstrují, tak vůbec nechápu. Já někdy si myslím, že jsou to velmi nevzdělaní lidé, omlouvám se jim, ale neznají, o co jde. Takže toto by byla perspektiva české ekonomiky, která by znova byla schopna vyvážet poměrně sofistikované celky, znova získat svoji pozici na světě. Fandou tohoto je třeba ex-předseda ODS a bývalý ministr Kuba. Jo? Kdyby tady byla taková ODS a měla tento program, tak mě by nedělalo problém nejí volit, ale abych řekl ano, toto je kvalifikovaná pravicová strana, která má v českých dějinách pozitivní místo, když to řeknu takhle velmi kulantně. Ano, tady ta ODSka pod vedením Petra Fialy, to je s ODSkou, která tady byla dřív nebe a dudy. To je diskreditace pravicových myšlenek, to je ano, to nejhorší. Ano, ano. Protože pravice nikdy nebyly slouhové poskoci zla. To v dějinách pravice se stávalo málo kdy a to s pravici nemá nic společného. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý den, mám otázku k těm penězům. Už léta si posílám každý měsíc 500 korun na penzijní připojištění od NN. Mám v tom dál pokračovat, anebo to zrušit a peníze si dávat každý měsíc takzvaně pod polštář? Děkuji za odpověď, ptá se Michaela V. Víte, ono to je loterie.
Ti, co si pamatují, a pamětníci ještě jsou, peněžní reformu, tak jiným způsobem se měnily peníze, které byly v bankách, a jiné peníze, které byly ve Strožoku. Hmm. Navíc peníze uložené pod tím, dneska jsou monitorovány příjmy, výdaje každého, jakých bude větší množství, tak můžete počítat, že vás ani nejlepší zámky v bytě neochrání. To je všechno obrovské riziko. Já říkám to, že když jeden z největších zlořádů z toho, co je rakovinou současné společnosti, to, že tady je přebujelé investování do takové pozice, která umožňuje přeměnit majetkovou výhodu ve výsadu diskriminující ostatní lidi, tak vytlačilo většinu lidí k tomu, že jestliže ještě za Rakouska, Uherska nebo za první republiky, dokonce i za socialismu, mohli své úspory měnit v nějaký symbolický přírůstek reálné hodnoty, jo, symbolický přírůstek reálné hodnoty, tak jednoprocentní, dejme tomu, v Raiffeisenbance za Rakouska-Uherska nebo za první republiky, České spořitelně i za bolševika ten přírůstek v reálné hodnotě byl. Tak dneska je většina obyvatelstva vytlačena do toho, že kamkoliv dají svoje finanční prostředky nebo jiná aktiva, tak z nich mají záporný výnos, a to výrazně záporný výnos. To je ta degenerace společnosti, která nemůže trvat věčně. Mimo jiné právě to, že většina obyvatelstva z těch 8 miliard je dneska vytlačena do té oblasti záporných výnosů z jejich aktiv, tak vede ty, kteří určují vývoj této planety dneska do dnes, jo, ta globální moc. Takže 4/5 lidí jsou zbyteční a přemýšlejí, jak se jich zbavit. Jo? A oni nejsou zbyteční, protože neexistoval typ ekonomického růstu, kdyby každý z nich byl užitečný, přispíval a ten růst měl takovou dynamiku i kvalitu, že by uživil všechny. Oni jsou neužiteční právě jenom v důsledku pozičního investování, které zbavuje těch příležitostí, které by mohli využít. Já to neumím jednodušeji říct, ale tady došlo k naprosto perverzní věci. Nebo jestli můžu ještě, tak ještě to řeknu jednou oklikou. To, co nejvíc vyčítá Marxovi. Marx velmi přesně popsal podstatu kapitalistického vykořisťování v té jeho době. To znamená, dělník pronajímá svoji 12-hodinovou práci, dejme tomu tehdy, a dostává zaplacený pouze náklady na reprodukci, čili pracovní sílu. Je to ekvivalentní směna v určitém slova smyslu, ale dejme tomu, při určité produktivitě práce tehdy v té době, tak dostává zaplaceno pouze 6 hodin těch práce a těch 6 hodin dalších si přisvoje kapitalista. To se tehdy líbilo, to se tehdy rozšiřovalo, vedlo to ke zvýšení kvalifikovanosti odporu tehdejšího, který byl v řadě zemí úspěšný, ať už nereformní cestou, anebo reformní cestou, která dorostla až do státu blahobytu třeba v 50. 60. letech v západní Evropě. Možná tady toto období některým leží tolik v žaludku taky. A kdy byla možnost určité konvergence těch systémů. Ale Marx se dopustil jedné obrovské chyby, která je doložitelná i analýzou jeho díla. On nepředpokládal, že když ten kapitalista toho dělníka okrade, teď to říkám s nadsázkou, o tu polovinu toho, co by se mohli jiným nějakým způsobem podělit, to byla mimo jiné myšlenka toho státu blahobytu, jo, že o tu nadhodnotu se podělí, tak nepředpokládal, že kapitalista bude tak perfidní, a oni to nejsou kapitalistáni, to jsou duši z minula, že bude měnit ty peníze v to, co diskriminuje toho člověka, aby byl ještě více bezbranný, aby dostával ještě míň. Jo? To je ten nový jev, já tomu říkám poziční investování, které vytlačilo většinu obyvatelstva do toho, že jejich aktiva jsou vytlačeny do negativních výnosů. To je situace, která nemůže ani v kratším časovém horizontu, mám teďka na mysli, do 10 let existovat jako stabilní. Jo? Tady prostě my jdeme do obrovských turbulencí a tady znovu apeluji na každého, aby se snažil přemýšlet, protože jinak se z toho ze zdravou kůži nedostaneme. Já bych ještě dodal k paní Michaele V. Když byla ta měna v roce 53, tak lidé, kteří měli peníze na účtech v kampeličkách nebo v bance, tak měli mnohem výhodnější kurz, než lidé, kteří to měli pod štruzokem,
A podle mě asi 10krát. Asi 10krát, ano, ano. Přesně tak. No a další věc je tady, pane docente. Bylo to limitováno určitou výši těch částek. Ano, to bylo tam i tam. Ale ještě jedna věc tady máme, kterou jsme nezmínili. Stále více se hovoří o zrušení hotovosti a digitalizaci pouhé platby digitálním formou. A tam by ty peníze dopadly taky velmi špatně, protože by ten kurz směny, tedy vložení, tam byl velmi špatný. Já, moje rada je tak, a zeptám se vás, jestli je dobré, aby si člověk nechával doma, jestli má peníze nějaké ušetřené, aby si je nechával doma tak na to, aby měl při nějakém bankovním kolapsu, aby měl tak na měsíc peníze k dispozici, a tam to nechával v bankách, protože když se stát a rozhodná ten bankovní sektor, že ty lidi připraví o peníze, tak je připraví, ať je mají tam a nebo tam. Ano, otázka je zase, jestli bude ten scénář vařené žáby nebo do nich, dokud jsou blbí. Ano, ano. Tady my můžeme třeba sloužit i jako taková testovací země, protože já říkám, lidi, máte rozum, tak se ho snažte používat, protože my bychom neměli přistoupit na to, že budeme zemi, která se nechá použít jako pokusný králík. Jo? A jinak samozřejmě rozložit čtvrtina v hotovosti, teda zase záleží, kolik člověk má, musí to být tolik, aby, když ho vykradou, tak aby to čtvrtina na účtech, pokud možno rozloženo ve více bankách, jinak vy jste určitě zaznamenal, jak mateřská Ernste znervoznila, když lidé začali vyzvedávat kvůli Ševčíkovi peníze z České spořitelny. Tam se ale projevil ten efekt, že oni za zády vkladatelů zvýšili různé poplatky a udělali další lumpárny, takže tam se ten souběh spojil. Jsou zvědavý, jak to bude generální ředitel vysvětlovat. Ale ten bezprecedentní zásah, který udělal, tak svědčí o tom, v jakém stavu ten bankovní systém je a komu slouží. Takže nějaká hotovost, ano, koruny se budou nějakou dobu brát, i kdyby došlo k velkému kolapsu, to historická zkušenost říká, něco nechat na účtech, protože tam to má zase určité, ale navíc radši ve více bankách. Něco přeměnit v taková poměrně snadno likvidní tezaurátelná aktiva, jako je zlato, stříbro, paládium, asi ne obrazy nebo diamanty, pokud se týká těch lidí, kteří nemají zase tak velké úspory. S nemovitostmi bych byl dost opatrný a tady žádný rozumnější doporučení není, se dá těžko říct. No. Jenom bych chtěl ještě dodat, pane docente, že ona po tom tlaku, ta Česká spořitelna od toho sponzoringu podmíněného vyloučením Ševčíka potom ustoupila přece jenom nakonec. No, a do jaké míry, ale je to důvěryhodné a do jaké míry bude rozhodovat Vysoká škola ekonomická stejně pod tímto tlakem, jo? Uvidíme. Jenom říkám to, co ohlásil tehdy. Já jsem tady, já tohle sleduji, bylo by dobré, aby to lidé sledovali, protože jakmile se stane akademická půda plně závislá na cizí moci, tak přicházíme o jednu z možností, jak se jí bránit. Ano, je to tak, je to tak. Ale to je taky dále systém, jak banky postupně ovládají větší a větší prostor lidských činností, včetně už akademické půdy, se snaží ovládat. No tak to se snaží všechny, zase přiznejme si to, akademická půda se snaží mít své absolventy v těch prestižních bankách a dobrá univerzita, já myslím, že mezi ně patří ta naše, se snaží těm studentům dát takové vzdělání, aby se na této půdě prosazovali. Já nevidím na tom nic špatného, že chceme mít co nejúspěšnější absolventy a také je máme, jo. Takže, ale teď jde o to, jaké prostředky se použijí. Jestli se použije prostředek vydírání a někteří moji známí právníci říkali, že to je na hraně, dokonce, že ti, kteří se nechají vydírat, se dopouštějí spolupachatelství. A doufám, že se bude z toho jednání 24. dubna pořizovat zápis, aby tam nebyly použity argumenty, za které by se dalo
potom trestně stíhat, že se tam dopustili příslušné osoby vydírání. Tam ještě, jo, protože to není vůbec okrajové. Ta země si musí udržet svoji kvalitu akademické půdy a nacisti dobře věděli, proč zavřeli vysoké školy. Ano, přesně tak. To nebylo jako nějaký krok, že by se zrovna naštvali, že se těch lidí sešlo nějak příliš mnoho. To byl promyšlený tah, který se snažil přeměnit tu naši pracovní sílu v maximálně středoškolsky kvalifikovanou, pokud možno s technickým vzdělání, aby vyráběla zbraně na frontu. Tady můžeme být hrdí. My jsme od roku 40, od začátku roku 44 dělali asi 35% celé říše německé. Taky ale jsme byli investičně vybaveni, to je potřeba dodat, jo? Že české země byly investičně saturovány. Já když jsem dělal na politické stáži, kam jsem byl poslaný v podstatě za trest, ale já jsem si to užíval, protože jsem chtěl poznat to prostředí výrobních podniků, tak ještě v tom roce 81 na většině soustruhů, frézí, vertikálních vrtáků a podobně v pražských podnicích typu tam byl jediný Technometra, tam měla modernější vybavení, ale všechny ostatní, já jsem je na Praze 10 prošel, skoro všechny, tak tam byly Geringswerke, ty štítky, ještě ani nikdo neodstranil, jenom tak pro zajímavost. Tak to ale zase byly vyrobeny, byly to sice Geringswerke a byly většinou vyrobeny ve Žďasu nebo spíše v Kuřimi. Kuřim makala naplno tehdy. Tak já to vám můžu potvrdit, já jsem jako student chodil na brigádu do Paluvek Belých a tam byla dílna automaty, tam byly a na těch automatech, ty automaty byly firmy, švýcarské firmy Petermann, které byly vyrobeny ještě a doveženy za první republiky a ty štípky tam byly od té doby okupace taky pořád. No. A přitom se na těchto automatech Petermann, firmy Petermann, známým ze 35. roku, vyráběli tehdy tam velmi přesné součástky, říkal jsem mu BH program, a to byl program vrcholně leteckého průmyslu a kosmického průmyslu, co se tam vyráběli na těch strojích. Samozřejmě dneska ta fabrika už je zničená. Ta už není. No, poslední Schwalbe, teda Messerschmitty, proudový, velmi úspěšný v tom, tak se vyráběli v Praze, že jo, ve Valdrovce, která měla to tu finální montovnu, tam jak je ten kopec, mám nevím, že se jmenuje Homole, nebo tak nějak, když se jede tím posázavským Pacifikem, tak ten první tunel byl, a tam se vozili ty polotovary a tam se montovaly ty podzvukové proudové letouny. Tak jdeme dál. Dobrý večer a zároveň zdravím skvělého hosta a stejně tak celý spolek Svobodného rádia. Moje otázka. Mám našetřených pár dolarů. Mám je měnit za naši měnu nebo počkat? Moc děkuji za odpověď a přeji hezký večer, píše Helena ze Severomoravského kraje. Ne, to fakt na to neexistuje odpověď. To je jako, když se mě zeptáte, jestli když hodím korunou, padne hlava nebo orel. Já nedokážu odhadnout, prostě jdeme do turbulencí. Kdyby to měly být vaše jediné úspory, tak bych řekl halb und halb. Jo? Protože tam bude na jedné straně snaha té dolarové moci řešit si problémy na úkor ostatních a na druhé strany ta globální spora, která dnes je, kdy masově největší ekonomiky sice s nižším HDP na hlavu, ale absorpčně velmi významné, odcházejí z dolarové oblasti, to je to nejhorší. A na druhé straně ta snaha dolaru přesunout řešení svých problémů na vazaly, tak jak se to bude vyvíjet, to vám nikdo přesně neřekne. Dokonce ani ti, co jsou vybaveni inside informacemi. Vyvážil bych to, není nic špatného nechat si něco v dolarových aktivech. Ale nesmí to být převažující většina. Já osobně, pane docente, bych
je vyměnil za švýcarské franky. No ale vidíte, jaký mají dlouhý prsty ta dolarová moc přes určitý rodiny a zpřízněný rodiny. Ano, ano, že to vím. Jako výstraha tomuto nechala padnout téměř jednu z největších švýcarských bank a pak ji jakoby zachránila s tím, že dostala švýcarský bankovní systém ještě více, mu hodila tu smyčku pod krk, jo? Takže to je potřeba číst i takto. Já znám spoustu lidí z různých zemí Evropy, kteří převádějí své úspory do Švýcarska a to bylo takový memento pro ně. Jo? Víte, ono se, tady je ve hře tolik neznámých, já znovu vždycky to říkám, hoditeli korunu, já snad bych ji sestavil ty rovnice, jednak je ty balistické křivky, kterou opisuje, a jednak to, jak se zpomaluje její rotace v důsledku odporu vzduchu. Ale nedokážu vám spočítat, jestli padne hlava nebo orel. To závisí na tak miniaturních, jo, to je to mávnutí motýlího křídla nad těmi brazilskými pralesy. Víte, ono by bylo úplně nejlepší pořídit si zlatem krytý juan, ale tady u nás ten jen asi jak nedostání zlatým krytý. No samozřejmě, že ne. No. Jo? Protože to je dneska nejtvrdší měna a přecházejí. Teď jsem se dočetl, že do toho BRICSu, kde se obchoduje tím zlatým juanem, teda zlatem krytým, ne, že by to byly zlatý mince, tak tam projevili zájem vstoupit i Izraelci, Argentina a dokonce začala jednat s těmi představiteli BRICSu i německé banky některé. No ano, no. Dokonce já jsem slyšel, že spousta lidí si dneska hledá trvalý bydliště ve slovenské obci Lučenec. Proč? To jste neslyšeli? No, aby se o nich mohli říct, že jsou Lučenčan. Jo. Ne, tak to je starý blbej for, jo. Jasně. Jdeme dál. Dobrý večer všem. Děkuji panu Valenčíkovi, že nám nalil trochu optimistů v oblasti ekonomiky. Já chci ale lidi přimět k sebevzdělávání a pochopení souvislostí, když většinová společnost nemá o současné dění zájem. Lidé si zanadávají u piva a míní, že stejně nic neovlivní a o nějakou osvětu ani nestojí. Myslím, že by v tomto smyslu pomohlo dostat se do veřejného prostoru, tedy médií. Děkuji, zdraví Jiří Langmajer z Horního Bezděkova. Pane Langmajere, Svobodné rádio není médium. Tak já jenom, že asi pan Langmajer myslel do mainstreamového do média. Nazýváme to. Oni to neradi slyší. Mainstream nerad bývá nazýván mainstreamem. Takhle. To by mě ani tak nevadilo, že ti někteří vůbec se nechtějí do politiky zanadávat, upívat a tak dále. Že ti, co jsou ochotní nadávat a angažovat se, tak v sobě neprolomí tu bariéru toho, že by měli mít ambici přece jenom i tu realitu více chápat. Já mám osobně velmi dobrýho přítele, volá mě v té přestávce shodou okolností, když šly ty písničky, krásný, Žbírka a podobně. A jemu je 94 let, furt mě volá, že se mnou chce setkat a dozvědět se něco nového, sám přemýšlí, posílá mě svoje texty, teď jsme byli na procházce v Prokopáku a žije plnohodnotným intelektuálním životem a já se od něj dozvím spousta zajímavých věcí, které vymyslel, které sleduje a podobně. Ve 94 letech. Ale ono to je příčina a následek. Kdo začne přemýšlet, tak tomu se obnoví řada vitálních funkcí, protože to tělo se najednou cítí nezbytečné, najednou je motivováno, najednou ty endorfiny z toho mozku ovlivní pozitivněji činnost dalších orgánů. Nejhorší je nepřemýšlet zkrátka. Jo? Já bych se nechal motivovat tímhle příkladem toho velmi ušlechtilého člověka, kterou já občas i dávám na svůj blog, protože on je fakt dobrý, ve 94 letech. To je úžasný, ano. No. Úžasný. No, prošli jsme se tehdy, já jsem si myslel, že ho vezmu v Prokopáku, zaparkovali jsme tam na začátku hned za viaduktem, že ho vezmu kousíček aspoň k tomu jezírku u Labutě. Jo? Tomu bylo málo, tak jsme došli až k tomu koupališti bývalému, a zase zpátky. Mám to někde na svém blogu a bylo to nádherná procházka. Tak, jdeme na další dotaz. Jeden takový tip pro Pražáky ještě.
Málo kdo ví, že byla otevřena, je to už asi třetí rok, Haladova zahrádka. To je právě, když projedete za ten viadukt, co je v Hlubočepích, tak když půjdete jakoby prokopákem doprava, první odbočka, tam kdysi zpíval Haleka, ten zpíval i ty pampelišky, co jste tam měli, nádherně zpíval Haleka, je fantastický chlap, tak tam 10 metrů nebo 20 metrů od té odbočky je v bývalým malinkým lomu veřejně přístupná Haladova zahrádka, kde teďka kvetou stovky kytek z celého světa, z hora, je to tam neuvěřitelně nádherný. Jo, navštívte to, budete šokováni, jaká krása může být v Praze. Tak, jdeme dál na otázku. Dobrý večer, pánové, dnes jsem zaslechla na Blaníku, posloucháme to v práci, že naše kvalitní pšenice bude spálena a dovezeno nám to kontaminované ukrajinské svinstvo. Je to možné? Tito darebáci fakt škodí úplně všude. Musíme se proti ním spojit a nevyčítat si hlouposti. Jen v jednotě je síla. Fandím všem demonstracím proti zločinné vládě. Volička SPD Blanka T. z Brna. Jinak já jsem se taky dočetl, že na Slovensku se muselo to několik desítek tun té ukrajinské pšenice opravdu zlikvidovat, spálit, protože oni tam mají úplně jiné normy než my. Takže tam používají různé pesticidy a já nevím, nějaká svinstva, která se u nás nepěstují, ale nebylo tam ani slovo o tom, že tam hrozí nebezpečí, že všechny ty dodávky z té Ukrajiny jsou GM modifikované. No, já myslím, že ten problém je ještě úplně jinde. Já jsem to vysvětlil na nějakém setkání, kde bylo několik myslivců a oni si stěžovali, že Evropská unie v rámci ochrany zdraví obyvatelstva zakáže střílet bažanty a zajíce brokama z olova. Ano, ano. A ti myslivci, část z nich měla odlišné názory třeba než já, si stěžovali, a čím budeme střílet? Já jsem jim říkal, no tak to je jednoduchý, ne? Čím budete střílet? To všichni vědí. Ochuzeným uranem, jo. Takže Evropská unie, která vymýšlí takovéhle pitomosti, že v cínu nesmí být ani snad 2% olova, teď střílím od boku, jo. Přitom všichni vědí, že cín je křehký, když nemá v sobě trošinku olova. Z důvodu obavy pro obyvatelstvo, která vymýšlí všechny tady tyhle ty normy, které jsou naprosto přehnané, jenom aby lidem tahali z kapsí peníze, tak naprostý klid zachovala, když oznámila Británie, že bude dodávat na Ukrajinu ochuzený uran do střeliva. A klidně bychom to nechali žrát naše lidi. Jo? A ten je prokazatelně karcinogenní, protože on při dopadu a tak dále tam vznikají páry toho. A on se dostává potom všude. Ne, my to budeme dovážet, takže tady je vidět, jak je to naprosto pokrytecká, nesvéprávná, zaprodaná politika, která, kde ta naše vláda je jenom takovým tím průmětem, že když někdo v Evropě projeví názor, že takhle to dál nejde, protože ty lidi v Evropě nestráví úplně všechno, tak v tu chvíli vystoupí naše vláda a začne umravňovat i Německo, když na věc přijde, jestli jste si všiml, jo? To jsme se dožili dob teda. No a to není ještě všechno. Dneska jsem hovořil s jednou paní, nebo respektive ona mi, myslím, že mi volala nebo psala, teďka si nejsem jistý, myslím, že psala mi maila. Tady se hovořilo, a oni to mainstream zase to označil za dezinformaci a já nevím za co, že ukrajinská vláda prodává tu neskutečně kvalitní ukrajinskou černozem, který je tam tři čtvrtě metru, takže to prodává americkým a nadnárodním korporacím, tak ona si, představte, byla teďka je zahrádkářka někde v Oby a tam už nabízeli kvalitní černozem k prodeji. Černozem z Černobylu. Černozem z Ukrajiny. Ne, to bych neodolal. No tak ten Černobyl je daleko, že jo, tam jsou oblasti, kde to nezasáhlo. Tak tady dotaz. Dobrý večer, vážení pánové, mám jen krátký dotaz. Co takhle nakoupit za úspory švýcarské franky a schovat je doma do štrozoku? Ptá se Jirka z jižních Čech. No, tak zaprvé si myslím, že by ta operace, pokud by přesáhla, dejme tomu, milion,
korun, tak by byla monitorovaná, velmi rychle by vás typaři přes typaře vykradli. Jo? Takže pak, když máte někde bezpečně schovat, rozhodně pokud je budete zakopávat někde hluboko pod zem, teď nevím, když jste Jirka, já jsem bych si to měl pamatovat, odkud je, tak stejně vám je, tak je dejte aspoň do plastikového obalu, aby vám je nenašli minohledačko. Hmm. Ne, takhle se to řešit nedá. A navíc já si myslím, že Švýcarsko je dneska ošetřeno, že už to není to Švýcarsko, který známe z té doby, abych to řekl názorně, z majora Zemana, když tam šlo o to, aby znali to číslo a mohla si i naše státní bezpečnost vyzvednout nějaké peníze, kvůli kterým se tam střílelo někde v Latinské Americe, kde tam zastřelili chudáka Rudu Jelinka, že jo, a všichni plakali, protože to byl jediný nebo největší sympatiák v tom seriálu. Tak už to dneska není. Dneska, když budete znát přístup ke kontu, který tam je mrtvý, a ten majitel je mrtvý a budete znát to číslo, měli by vám to vydat na základě toho čísla, tak dopadnete jako Ransdorf. Jo? Ano, přesně tak. To jako takhle to fakt neexistuje. Švýcarsko ztratilo z podstatné části ve finančním světě tu svoji autonomii a říkám, já bych třeba investice do švýcarského franku a do úložek ve švýcarských spořitelnách viděl jako dost riskantní. Nic proti Švýcarsku, je to krásná země. Navíc, pane docente, Švýcarsko, byť není členem Evropské unie, tak takzvaný spolupracující stát a přijímá všechny ty nesmyslné nařízení stejně tak jako každý členský stát s určitými výjimkami, tedy, že jo? Ano. Takže když máte globální špiclování a když existuje po určitou dobu monopolarita světa, tak to takhle musí dopadnout. Já si Švýcarska vážím, protože já jsem pochopil, v čem je zhodný Švýcarsko, Albánie a Afghánistán. To jsou všechny země, které jsou odděleny od sebe hlubokými údolími, kde nelze přelézt z jednoho do druhého. Hmm. Ale v těch údolích si uvědomili, že když přijde někdo zvenku, tak jsou na tom vždycky hůř, než když se spojí, přestože mají různý etnika, názory, náboženství a jsou schopni společně čelit tomu nepříteli. A to je tajemství, proč existuje Afghánistán, Albánie a Švýcarsko. Ale bohužel ten finanční svět je schopen ty hory přelézt velmi snadno a Švýcarsko bude mít, to je můj odhad, jo, v nejbližších 20 letech velký problém. Tak, pane docente, čas se nám naplnil. Já vám moc krát děkuju, že jste u nás zase po měsíci vystoupil. Samozřejmě ne naposledy. Zase se ozvu, pokud budu živý a zdravý. A takže vám děkuju a budu se těšit zase na příště. No a kdyby někteří si připravili otázky vycházející z toho, co jsem napsal na svém blogu, já myslím, že tam jsou chytré věci. Jo. Hmm. Já radši se cítím bezpečně v písemném textu, ne, že bych chtěl něco neříct, ale tam to člověk může formulovat přesněji, třeba popsat tu strukturu současné globální moci. Tak uvítám i dotazy odsud, jo? Nechci zneužívat váš rozhlas, ale ne, v pořádku. Vždycky dobrý. Já jsem fakt proti audio, těm různým audiovizu, ale mluvené slovo a psané slovo by si měli vzájemně korespondovat. To by měli. Tak jo, a držím palce vašemu rádiu, jo, to je skvělá věc a děláte neuvěřitelně užitečnou práci. Děkujeme moc. Pane, děláme to rádi a i přes osobní problémy, protože si myslíme, že to někdo dělat musí. Jako, když je někdo jediný, kdo může, tak musí, jak je v tom slavném filmu. Ano, přesně tak. já jsem si to taky vzal jako morální imperativ. Jo? Když je někdo jediný, kdo může, tak musí. Tak jo, díky moc, mějte se moc hezky a děkujeme za pěkný povídání a za přínos pro nejenom pro nás ve Svobodném rádiu, ale i pro posluchače Svobodného rádia. Dobrou noc.